vás u 14. vlogmesu. Už se nám to fakt blíží. A já doufám, že si vlogmes užijete. Já vám ukážu Amálku, tam je tady teď do toho krásně hrabala. A Aďa se vedle kouká na televizi a snídá. My máme za 9 minut půl desáté. Dneska natáčím regulárně brzo. A jen vám chci oznámit, každý den na vlogmesech nemusí být zajímavý. My dneska nemáme co dělat, ale já se bojím, že pak by vlogmesy nevycházely pravidelně. Dneska nemáme nic v plánu. A to nevadí snad. Každý vlogmes přece nemusí být tím, že někam jedeme nebo se tady něco děje. Můžeme natáčet jen náš běžný den. Takže takovej náš běžný den před vánoční čas. Tak a já už jdu za Áďou. Jdu jinak vánoční ponožky. Akorát, že já nemám. Ne, nemám na obráceně. To se divím. Ahoj. 50%. Čau. Mám tady běžej křečici. Hmm. Já vím, sice jsem říkala, že tenhle vlogmas bude o ničem, jen takový běžný den, ale když už jsme u toho, u těch Vánoc, tak tady jsme z modelíny dotiskali s dětma perníčky. Máme jich 7 a Áďa ještě dělá. S Tereskou. Za 3 minuty máme 14:45 a jak jsem říkala, takový jen běžný den, měli jsme oběd, vlastně špagety, hráli jsme se s panenkama a hráli jsme Roblox. No a já si asi půjdu uklidit stůl. Pouhněte se, jo? A teď to poklidím za 3, 2, 1. Tak a právě jsme poklidila. Takže, co dobrý a... Jinak neměla jsem sešit z fyziky, protože už mi došel, tak si obsat zápis, který jsem si psala na papír. Já jsem si poklidila, dopsala jsem si fyziku a ještě uklidit panenky. Zdobit perníčky. Ne, tak nejenom, že jsme zdobili s dětma, ale je my budeme zdobit. Vždycky jsme dělali takový ty perníčky, jestli víte, jaký jsou ty sáčky, jak se od toho dělá taková ta
náplň, tak my jsme to skoupili ty od doktora Edkra. Jenomže ono jich je tam hrozně málo a já už jsem s tím skončila, protože už mě hrozně byly jako ruce. Tak tam už dělá jenom Áďa s taťkou a já vám jdu nad tím ukázat zase hoření svíčky. To vím, že máte asi rádi, protože já to miluju, tak vám to ukážu. Co ty? Co? Máš se dobře? To je dobře. 8 minut 3 odpoledne a... Ne, myslím, jako už mám vlog mes ukončit. Nebo ne. Protože už asi není ani pomalu co natáčet, protože už jsme natočili docela z velký výstřižek a já už nevím, co jich vám natočila. Maximálně, jestli chcete, tak nemůžete sledovat na mém Instagramu tady. Na Facebooku a můžete taky sledovat na Facebooku, vy už to z nějakého videa víte, jenomže ona už nechce, abych to se dávala, takže a Amálku na Instagramu a mějte se hezky. Ahoj.